Stačí mi ksicht. A tady to na parkouru. Ohnivý kůže. No to, že se projdete takhle, víš? Já jsem to dal. A koukejte, na čím to dáte. Ale tady, opa, chápete? A ještě tady. Koukejte, tyhle ty boty si můžete koupit ve Sportisu. A je to. A první krok, abyste se to naučili. Vy se neumíte nic, já neumím to trošku parkovat. Já neumím parkovat. Takže koukejte. No, to dám. A koukejte, když to dáte takhle, si na to musíte to dělat. Jinak se to dělá. Jak se to dělá takhle? Já si to konečně správně. Kurva, hošunku, to tak. A druhý plot. Tady jo, jestli se nerozsekám. Nerozsekám. To je taky vykamerovaný. Kurva, taky. Počkejte, jo. Jako já jsem to jako nedělal. Jako... Vole, to